Tak jedem. Ahoj, kdo mě ještě neznáte, já jsem Vítek Šimral a koordinuju senátní volby. Respektive nejdříve koordinuju primárky a následně kampaně senátních klub a co bude. Takže, co je důležité, je teď, že do 14. května musí být hotové primárky. Oni už jsou vyhlášené volby? Ještě nejsou vyhlášené volby, až budou, tak to je kampaň. Ale teď hlavně do 14. května, to znamená do tohoto následujícího pondělí, už musí být jasné, v kterých obvodech nasadíme jakého kandidáta. Na fóru se objevilo to, že to je pouze doporučovaný deadline, není. Tohle je deadline, který je udělaný usnesením RP, které jinak má podle volebního řádu v gesci celé senátní volby. Ovšem díky tomu, že nás hodně, že už jsme velká strana, tak jsme se rozhodli to delegovat na PKS, respektive na krajská fóra, která to mají až do 14.5. Kdo to nebude mít do 14.5. hotové, tak má RP stále možnost si to vzít zpátky a tu kandidaturu nebo nějakou volební spolupráci tam dohodnout samo, bez ohledu na krajské fóru. Takže tohle to není žádný doporučování té tvrdé deadline, kdo to nemá do pondělí, tak už má smůlu. A je to z toho praktického důvodu, že už musíme rozjet kampaň. Že už je půlka května, abychom dostali do povědomí lidí, aspoň trošku ty senátní kandidáty, tak už se tam musí objevovat teď před prázdninama, ne až v září, to by byla hloupost, že? A toho 14. až budeme mít jasné, kdo, který kandidát, kde bude kandidovat, tak musíme udělat důležitou věc a to rozhodit peníze, které jsou v centrálním rozpočtu. Máme tam celkem 2 miliony KČ v centrálním rozpočtu, které musíme rozhodit jednotlivým kandidátům do jejich obvodů. Ten algoritmus, podle kterého to budeme rozhodovat, kdokoliv dostane, ještě nevíme. Já sám se přikláním k tomu, že se budeme snažit mečovat to, co kandidáti sami do té kampaně vloží, tak to ideálně namečujeme z toho centrálního rozpočtu. Je to pochopitelně trošku asociální, protože ti bohatší kandidáti dostanou víc, ale zároveň to zobrazuje, reflektuje to, kdo do toho chce osobně něco vložit a kdo to má jenom jako nějakou doplňkovou ke komunální kampani a tak, což se v některých obvodech stane. Někteří, kde jsou lídři do komunálek na nějakém městě, tak zároveň tam budou kandidovat do senátu, jsem si toho všiml. Ale ideální by byl ten matching, plus potom můžeme nějak modifikovat podle toho, jaké jsou tam reálné šance toho kandidáta. A tohle to všechno teda díky tomu toho 14. bychom ideálně právě měli vědět i to, jaké je momentálně finanční rozložení podpory té kandidatury od kraje a od toho samotného kandidáta. To znamená, že bohatší kraje, že jo, které na to už mají vyhrazené nějaké prostředky a myslí si, že to zvládnou sami, jak je to ideální, že se z toho centrálního rozpočtu tam moc dosypávat nebude muset. Ale vím, že to je asi hloupost. Všichni budou mít nějaké peníze. Takže 14.5. Má to za úkol teda PKS, které si mělo vždycky delegovat nějakého člověka, který ty senátky bude řešit, ale v zásadě, jak jsem viděl, tak některá PKS jsou nefungují tak dobře, takže teď to prostě mají hlavně za úkol koksové to dotáhnout toho 14.5. Máme vytvořenou tabulku, kdo ji nemá k ní přístup, tak ať mi napíše na vid.simral@piratic.cz, dostane k ní přístup. Jsou tam teď dva listy v té tabulce, jedno, kde sbíráme informace obecně, kde jsou tam i další senátní kandidáti, abychom věděli, proti komu vlastně kandidujeme, a potom už tam vytvořený druhý list, kde se hlavně budeme teda zaobírat těmi financemi. Následně ten člověk, kdo to teda koordinuje z toho kraje, ať už to bude Cox nebo někdo jiný z PKS třeba, tak se spojíme a vytvoříme nějakou základní mediální strategii. Už máme na tom člověka v mediálním odboru, který toto jako je na to už taky vyčleněný, který bude ten koordinátor z toho MO. Tak, to je Andrea Danová. Tak, nějaké otázky od toho, kdo tady je? Jestli ne, tak to je všechno, co jsem potřeboval říci. Už se tuší, kolik bude tak na republiku kandidátů? Co ideálně bych to viděl, jako, že máme 10 reálných, pokud jich bude více. Jde fakt o to, proto máme jakoby ten matching, bych rád udělal, aby bylo vidět, kdo to myslí vážně jako senátní kandidaturu a kdo to má jenom jako přílepek, no, ke komunální kandidaturu. Mě by zajímalo, co se týká rozdělení financí, protože jako ne každý kandidát
třeba dejme tomu, kdy máme vysokoškolského profesora, tak ten ne, není prostě podnikatel, tak se to nemůže vrazit tolik, třeba... No, tak dostane to, co může vrazit, jako on prostě, ta kandidatura není tak ze srandy, pokud chce kandidovat, tak do toho musí sám něco dát, a když do toho dá 50, tak mu dáme 50, když do toho dá 100, tak se budeme sadě dát 100, no. Jako já to chápu, že to, ale musíme si nějak, zase musíme mít nějaká kritéria, no, musíme mít nějakou realistickou představu, abychom nelili peníze jenom někam, kdyby to bylo zbytečný, jo. Znamená, že se bude zohledňovat jejich vlastní peníze, co do toho dají. Jejich vlastní peníze, ideálně. To nějak, a ty šance se teda nějak budou zohledňovat taky? Ty šance pochopitelně taky, rozhodně pokud si myslíte, že ten kandidát má reálnou šanci se dostat, aspoň do druhého kola. Ale co jsem na tím viděl tam já, tak jo, to bude náročné, jo. Protože ty senátky jsou fakt o tom, že ta osobnost už tam musí znát, už tu, tam tu lidi v tom obvodě musí znát a prostě vidějí jméno, volej. Pokud tam máme i vysokoškolského profesora, ale který tam do této doby nebyl jako veřejně nějak činný, tak tom tam, no, přiznejme si to, je, jako bude kandidát, ale asi nepůjde do druhého kola, no. Takže si to musíme reálně o tom to. Jsou to prostě naše peníze, jak si je rozdělíme, tak to je, ale nemůžeme jen tak, jo, sypat někam, no. Tak, nějaké otázky? Jestli ne, tak super, děkuju, spojte se se mnou, pokud budete mít nějaké další dotazy, hlavně ohledně těch tabulek. Jedna na Facebooku, ta chatová skupina, kdo tam nejste, tak se tam můžete přidat. No, takže ta komunikace snad nějak funguje. A hlavně teda uvidíme v pondělí, co bude. Já už teda i s Jardou Beránkem zařizuju speciální účty. Každý senátor musí mít svůj vlastní účet. No, to je tak ještě tabulky. Věc, teda podle UDH PSH by neměl. Podle UDH PSH bychom měli mít na všechny senátory jeden volební účet. Na všechny. Ano, ale my jsme se rozhodli tohleto challengeovat a uděláme každému zvlášť účet, protože podle nás je to kravina a prostě se budeme s UDH trošku hádat. Co je UDH? To je ten dohledový úřad. UDH PSH, což je... Úřad pro dohled nad hospodaření politických stran a hnutí. Nemohli jste mu dát lepší název? To si mysleli oni. Ale jo, uděláme každému, už jsme se dohodli, každému zvláštní účet. No. A tabulku na dary. Tabulku na dary, ano. Senátní jsou pochopitelně podle těch regulí, jako jsou sněmovní volby, to znamená, je tam limit. Máme tam limit 2 miliony na první kolo, další milion na to druhé kolo. Jo, nikdo nemáme tak bohaté kandidáty, abychom se reálně hrozili toho, že ten limit někdy naplníme. Ale je potřeba právě registrovat jak veškeré finanční, tak nefinanční plnění, které tam je. Všechno posílat přes ty volební účty a už tohle pořešit, no, taky. A já k tomu jenom ještě doplním, pokud to neříkal, abych se tě nevnímal. Zatím mi nešla rukama jediná smlouva s jakýmkoliv kandidátem, byť jsou hotový primárky. Pokud máte kandidáta v koalici, nebo mu dáváte jenom podporu. Bylo by po zkušenostech z let minulých, pokud dáváte podporu, i jenom na tu podporu mít smlouvu. A hlavně, co vyžaduju já, aby byl jeden nekompromisní bod, pokud je to v koalici, kdo bude dělat OVKčka. Aby nedošlo k tomu, k čemu došlo v jednom nejmenovaném kraji a pak vydáme všechny kontakty naší konkurentní nebo jo, jiné politické straně. Máme tři modelové smlouvy pro koalici i bez koalic, podle toho, co taky ten kandidát potom může nabídnout ohledně toho, komu budou státní příspěvky, jak se bude dělit asistentovné a expertovné. Máme na to modelové smlouvy, které dostaly všechny PKS. Můžeme je hodit PO, pokud máte nějaký sdílené prostředí, tak to tam můžeme hodit. A jsou to právě jak pro samostatné kandidáty, tak pro ty koaliční. Volá mi Olča, tak jestli něco teď není už, tak toto můžeme uzavřít. Tak jo, díky. No, tak jo, tak já děkuju Vítkovi, jenom krátký zhrnutí, že někdy jste přišli pozdě. 14.5. je konec primárních voleb na senátní kandidáty. Prosím, vybírejte kandidáty na senátory, aby měli taky nějakou soudnost. A nebyl to člověk, že to je... Příklad, váš soused, my do něj narveme spoustu tisíc, ale z toho prd, protože ho nikdo nezdá. Koordinátorem pro senátorské volby je Vítek Šimrál, mail je na něj tady. To znamená, že se cokoliv potřebovali, nevěděli, obraťte se na Víťu, tak je vytížený, takže spíš mailem, než jakkoliv jinak. Čau.
Dokonce i z mediálního odboru je tam koordinátor Returnová holčina Andrea, která má oficiální nástup 1.5. Ještě jsem ji neviděl. V budžetu republikového předsednictva je rozpočet 2 miliony, který se bude podle nějakého klíče rozdělovat na kandidáty. Zatím je nastavený klíč, kolik dáte vy, tolik dá RBčko. Nicméně záleží, kolik peněz se bude chtít. Nezapomenout na smlouvy s kandidátama, ať už je to náš kandidát, koaliční kandidát, nebo dáváme jenom podporu. Mít v těch smlouvách hlavně bacha na spolupráci se zelenýma, mají někdy tendence vyškrtávat některé body, tak si trvejte na tom, že tam budou kreskové volební komise, že tam bude rozdělení státního příspěvku, rozdělení asistentovného a rozdělení expertovného. Jo, většinou, i když dáváme jenom podporu, tak chceme minimálně, aby jsme měli aspoň nějaký úvazek asistenta. Nezapomínat na to. Pokud v nějakém kraji nebudete mít primárky hotový, tak hlavním vyjednávačem senátorských voleb republikové předsednictvo převezme iniciativu a dávám tam kandidáta, pak když to uzná za vhodné. Nějaký dotazy k tomu? Pochopili? Já teda, ty jste říkal, centrála dá tolik, kolik dáte vy. Kolik dáme my jako kraj, nebo kolik dá on jako jednotlivec? Zatím jsou tam 2 miliony. Pokud ten kandidát dá 500 tisíc, tak asi nedostane od nás 500 tisíc. Ale pokud třeba ze svého rozpočtu dáte 50 tisíc, tak vám RPčku dá 50. Zase záleží, kolik těch žádostí se sejde, aby se to adekvátně upravovat. Jo, ale původní myšlenka, kterou jsem slyšel já jako poslední, byla kraj dá 50, my dáme 50. Jo, ale zase záleží, kolik se sejde kandidátů, kolik dodá peněz. Jednotlivec jako fyzická osoba. Hele, jsou tam 2 miliony, které se musí rozdělit mezi všechny. No, nemusí, ale jako trošku spravedlivě, aby to bylo. Ono taky záleží, jako jak se potom bude rozdělovat státní příspěvek. Standardně je, že prvotní část státního příspěvku bude na náklady voleb a až potom zbytek se vlastně rozděluje tím dílem, jak je v těch smlouvách. To je vás tady fakt jako hodně a hlavně tu nejsou ti dva, kvůli kterým to školení. Já jsem ještě přidal na tu nástěnku kontakt na tu Andreju Mádlovou, zatím má jenom Gmail, nemá pirátský. A tím myslím, že můžeme blok k senátním volbám ukončit.